můžeš pane kolu zase. Já mi dáš druhá nudla chlastne přes oko. Já mi dáš vysí o ruky. A nejlepší, to ty jsi byla u Ilony, já ti... Já jsem říkala Iloně, Ilono, bo jste seděli. Ilona seděla na jedné straně, jsou já na druhé, a úzdi, víš, a teď a děcka seděli. Jaký to má, jo? A já bych chtěla, když si vezmeš do rady. Sirečku tady pomoct. Čava? A Zeličku teda nechceš vědět. A Zelič, a na to? Jo, jo. Obložený nějaký. Zeličko ještě bude, je. Tak ještě, naberte si želi do. Já jsem si podívala. Já říkám, že jsem pasený do hodí. To? To udělali oni tam vůbec. No to je to mašku, musíte jít do obchodu a oni chcou udělat fotky. To se nesmí vytahovat, bo se to bylo pochopení. Co tam nítě? To se od světlí rekonat. Nítě tam nejsou, že? Dávajte se vládu, dávajte mu vládu. Další, další, perfektně. Ale Lenka měla ten dobré, pak musím Lenku pochválit. Však jak my jsme tam byli, taky měla taky aplikaci, to byla jako velká. Pěkně brulady, no. Dobře, tak oni na to mají vlastně Maršo. Ne, to? Jasné, jsou ještě lepší než ty. Jaké, co? Co ty naše kravy? Však to ví, jak oni je kupují? Však ty to mají z našich krav. No, to viděl, to je bez tak naše maso. Jasné. Tatarské bifteky jedině tam to z našich. Ale měla fakt, Lenka měla opravdu... A i tehdy tam měla někoho. No, Víš, a nebudou tam zvuky, jestli si... Nějaký Němec nabuchaný zas přijel. No, a to bylo zapadlo to půl. Nějaký Němec nabuchaný zas přijel, Míšo. Ježišmarja, Míšo. Doma, každý tam dáváš, každý tam spej. Ty jsi ty normální, Tomáš. Můžeš si to sedl? Lidi ty rolády, no ale... Máme rolády, jenom si dá? To nikomu něco vnucuješ. Víš, jaké je... Nenech se našiku, ty to děláváš pro ní, ale a nějaký Němec zamuchaný ti to zjistí. Já jsem to 30 marek. Já jsem to 30 marek. Já jsem to 30 marek. Tak, děti. Na zdá zedníku. Jaký? Poslouchej, to se pozvím do společnosti, no tak já nevím. No vidíš. Právně pro vás dva, no tak ale... Co filmuješ zase? Ahoj, můj Fabian. Tebe znám od někdo. Ahoj. Ahoj. Nazdá Švagela. Sladký zase, já mi nazdá Švagela. Čau. Sladký, ne? Jo, vše, Frejlicha Weihnacht, no, to musím říct. Šťastné a veselé svátky, teda, no, všecky, no, tak budete, já se tady pluju, já se nepočítal, že vás tu bude to ví. Mám promínat? Jako mám odejít, jo? Říkám, promiň, že tu jsme. Jo, promiň, že tu jsme, aha, už toho nechej, prosím tě, vole. Já musím tady ten volový popřát. No, co je? To jsou dělali věci, já jsem pěkné od tebe. Na ty raky je spolehnutí, to chtíš, víš? K mámě, víš? Na raky je spolehnutí, ne? To jsou dělali pěkně. No to je jasné, máš to nechat volný. Máš to volný. Tak to jako nelehčí. Jo? Jo? No. To samé, jak oni mluví, že to je to krásně potlačit. For fiesto. Ty jsi zapomněl, že já tam mám závěs, ty jsi tam tlačil závěs. Já jsem na roh, na závěs roh tlačil, no. To je do kola, to je tak do kola, ne? Ale. Jo, jo, jo. Pane, víš, já mám to celé. To je jasné, ty jsem to tlačil, vole, co si myslíš? Prefa, co si dáš, jdeš si pivo? A desinku máš? Já bych mu dala, objednáš, objednáš nechce. Co to je? Pivo není už. No tak
není? Ne, tak je to to pivo nedostane. Kady je to jich pivo? To je málo. Je to tady, já nevím, kolik třeba. Já tady donesu trošku vodky a...